vás vítám u dnešního videa. A jelikož jsem si všimla podle vašich reakcí různě v kosmetických skupinkách, že vás zaujal tady tenhle ten kalendář, je to teda značka Trend It Up, koupila jsem ho v DM Drogerii. No a protože se takhle ke mně dostal, tak jsem se rozhodla, že si spolu uděláme unboxing. Takže kdo chce mít překvapení, tak se na tohle video nekoukejte, ale koho to zajímá, tak se určitě koukněte. Je to teda můj první adventní kalendář, takže já jsem z něho úplně nadšená a jsem zvědavá, co teda bude vevnitř. No a třeba mi dejte do komentářů vědět, jaký je váš oblíbený adventní kalendář, jaký máte třeba nejraději a nemusí to být nutně kosmetický úplně jakýkoliv a budu ráda za každý třeba like a odběr a doufám, že se vám tohle video bude líbit. No a jdeme si ho teda rozbalit. Takže takhle vypadá ten kalendář. Tady je i něco vypsané zezadu. A jo, tady jsou vlastně produkty vypsané, což je super. A jsou tam napsané i v jaké to barvě, tak na to můžeme kouknout. No a když ho otevřu, tak vypadá takhle. No a tohle video teda asi bude hodně, hodně dlouhé. Takže jdeme najít jedničku. To je tak obrovský, že já vůbec nevím, jak si ho mám chytnout. Ale budu se to snažit i vytahovat, ať vám to ukážu zblízka. A jednička jsou tady k tyhle ty oční stíny od stínu 030 a vypadají teda zajímavě. Tak já teda doufám, že potom v kalendáři zapomenu, co v něm bylo a budu mít pak nové překvapení. A mají teda zajímavou barvu. Bylo by zajímavé s tím dělat nějaké líčení, je to takové slavnostní a hezky se to třpití. Musím teda říct, že mě překvapilo, že jsem ty stíny nenašla nikde na českých stránkách. Myslela jsem si, že bychom si mohli takhle udělat nějaké srovnání, kolik vlastně stojí ten kalendář, ten stojí 699 korun a vlastně je v něm 24 produktů. Tak mě zajímalo, jak by to vypadalo. No každopádně našla jsem ty stíny na nějaké německé stránce a tam jsou za cca 50 korun. Takže budeme mít aspoň představu, no a na téhle značce je taky super to, že je vlastně levná. Takže kdo ji zná, tak to určitě ví. Tohle video bude fakt dlouhé. Tak, tady máme dvojku. A dvojka, ten to zase nebude vytáhnout. Tohle je teda odstín 173 a má úplně nádhernou barvu, moc se mi líbí. Nenašla jsem ho zase na stránkách DMK, ale našla jsem tam podobný za 39,90, takže podobný určitě se žene. Tak trojku vám ukážu rovnou takhle, je to tenhle ten červený lak na nechty, a našla jsem teda zase podobný nestejný za 55 korun na stránkách. Mě by teda zajímalo, jestli třeba přímo v drogeriích jsou ty produkty a nemají jenom na stránkách, nebo jak to vůbec je, pokud to někdo ví, dejte mi vědět do komentáře. Tak, slavíme úspěch! Tady k tenhle ten lesk Narty je to teda čtvrté políčko od stín 111 a ten jsem konečně na stránkách našla a stojí tam 70 korun. Ty devadesátníky teda zaokrouhluju nahoru, abyste věděli. A ty je úplně nádherně voní. Voní úplně jak takové ty, jak byly když takové ty červeno-bílé bonbonky, takové ty mléčné. A voní fakt nádherně. Já mám sice teďka lesk Nartech, ale testnem ho. Tyjo, ta vůně, to je tak nádherné. Snědla by ho. No, já myslím, že vypadá moc hezky, takže ho jdu zase schovat a nechám se překvapit až na Vánoce. Musím teda říct, že největší průser je k těm produktům se nějak jako dostat. To mi jde fakt hodně těžce a myslím si, že si úplně ten kalendář tady k tímhle s tím domarasím. Tak, políčko číslo 5 je tahle rtěnka. Je to od stín 248 Shiny. A vevnitř teda vypadá takhle. Ta barva je naprosto nádherná. Zkusím ho takhle na ruku a ta barva fialková je fakt moc pěkná. Mám takové barvičky na podzim hodně ráda. Tak, šesté políčko je opravdu velké, je tady.
A jsou tady nálepky na nechty, ukážu vám je takhle zblízka. A vypadají moc hezky, je tady nějaký perníček, stromeček, dáreček. No, kreativní. Mi to tak trošku přijde, že pokud chcete kosmetiku nebo produkty, které nikdo nemá, kupte si adventní kalendář. Ale nálepky teda běžné od Trendy Dub stojí 50 korun, tak abyste viděli. Tak, sedmé políčko vám tady ukážu. A je to tady tenhle ten lak na nechty a je tam napsané, že to je pro UV. Já jsem našla teda akorát v jiném balení teďka na těch stránkách DMK, tak je to možná tak, že v adventním kalendáři jsou jak kdyby jiné ty flakonky a stojí teda 99 korun, je to taková do oranžová nebo do cihlová barvička. A další okýnko vám tady taky natočím, je to osmička. A vypadá to, že by to mohl být pudr. Jo. Ten už mi jde vytáhnout trošku lépe. A je to takový pudr. Je to od Stín 025. A vypadá moc pěkně. No a podobný pudr jako tenhle jsem na stránkách našla za 119 korun. Takže já ho tam vrátím zpátky, abych si potom mohla taky rozbalovat kalendář. No a jdeme tady na devítku, kterou jsem teďka roztrhla úplně blbě. Ježíš, ten kalendář bude fakt domarasený. No nevadí. A je to tahle ta tuška od Stínu 030 a vypadá vnitř takhle. A je taková jemně třpitivá a musím říct, že je to moc pěkná barvička, že to je taková nude do růžová. Vypadá moc hezky, tak se jdem kouknout, kolik stojí. Je to teda od Stíny 030 a podobné tušky jsem tam našla za 50 korun a je to teda políčko číslo 9. No a pod devítkou, já vám to takhle ukážu, se rovnou nachází desítka a v ní tvářenka od Stínu 055. Takhle vám ji natočím. Mně se teda moc líbí ty balení. Už mi to nepřijde jako takový ten obyčejný plast, ale vypadá to moc pěkně. Už tolik hezky nevoní, ale barvička taky vypadá, že by mohla dělat strašně hezké líčka a takové jemňoučké, má takový lehký třpit, ale nejsou v ní třpitky, spíš jenom takový šimr, vypadá to moc pěkně. No a tuhle tvářenku teda na stránkách DMK najdete za 90. Pod políčkem číslo 11 se schovává tady tahle ta řasenka. Zase se mi teda líbí její obal, koukám se, jak vypadá kartáček. A má to tady tenhle ten super kartáček, to je můj nejoblíbenější na řasy. Takže se těším, až vyzkouším. Dejte mi třeba vědět do komentáře, jestli máte zkušenost s nějakou z těch výrobků, který jsem tady ukazujem. A řasenku jsem teda našla akorát s modrým nápisem v modrém balení na stránkách za 99 korun. No a jdeme hledat políčko číslo 12, už jsem ho našla, je tady dole. Ukážu vám to a vypadá to na nějakou paletku. Je to tahle ta paletka oranžová. Aha, a jsou tam highlightery a jeden takový do růžova, což by mohla být i tvářenka. Tak, paletku jsem taky našla na stránkách a měl by to být teda bronzer, highlighter a tvářenka, mi to teda spíš přijde jako highlightery, všechno, možná jedna tvářenka a je teda za 149 korun. Zkusím ještě takhle do jednoho šáhnout, ale ten efekt to podle mě dělá fakt krásný. Tohle to je taková cihlová. A je tam jeden úplně takový studený. A na ruce to vypadá moc hezky, budu mít počmáranou celou ruku. Tak, třináctka je tady k tenhle ten bronzing lipsticks v odstínu 020. Vypadá takhle. A jo, takhle.
A je to teda rtěnka, která se dá takhle vytáhnout. A má teda zase zajímavou barvu. Já ji trošku stáhnu a ukážu vám zase na ruce. A má takovou hodně zajímavou barvu, ale příjemnou texturu. Je taková hodně krémová. A vypadá fakt dobře, taková fialovo do červena. Tak se jdem kouknout na cenu. No a podobnou rtěnku jsem na stránkách našla za 80 korun. Já si teďka půjdu umýt ruku, protože už mám pět počmáranou a jsme teprve u polička číslo 13. Tak, polička číslo 14 je tady tenhle ten olejček na nehty. Měl by být teda proti lámaním a třepením nehtů a stojí 50 korun. A má takovou celkem normální vůni, takže zkusím. Já myslím, že to je prostě olejček na nehty takový, ale je to příjemné, takže ten vypadá takhle. Tak, lak na nehty, který má taky naprosto zajímavou barvu, je to tahle tmavě fialová. Je to teda poličko 15 a na stránkách jsem našla teda podobné za 40. No a rovnou si ukážeme poličko číslo 16. Je to taky lak na nehty. Je to takový pěkný, střpitivý s takovýma kousíčkama. A počítala jsem ho taky za 40. Tak, palička číslo 17 je tady k tomhle jsem zase asi lesk na, ty píšou teda maslíčko a zase jsem za něho započítala cenu 70 korun. Palíčko číslo 18 je tady k tahle ta tuška na obočí, je to teda odstín 010 a vypadá takhle, je teda opravdu světlou linka. Ale podle mě má dobrý pigment a vypadá fakt velká. Jdem se kouknout na cenu. Tak tohle tušku jsem zase na stránkách nenašla, ale plus minus ty tušky se pohybují na nějakých 60 korunách, záleží jak tak kterou. Tak políčko číslo 19 je tady dole a je v něm zase takový krásný růžovoučký nudlák na nehty. A je to teda to větší balení, takže dejme tomu, že 60 korun. No a okýnko číslo 20 je zase takové větší a je tam tady tahle ta paletka tvářenek. Zkusím ji vytáhnout a můžu zase vyzkoušet pigmentaci teda, pokud mi to půjde. Takže cenu jsem nenašla, ale dejme tomu, že 150 korun stejně jako jsme počítali na minulou paletku. A jsou tu teda dva takové matné odstíny a jeden lesklý. A musím říct, že to vypadá, tahle je taková hodně málo pigmentovaná, ale možná, že na tvář. No myslím si, že na ruce toho moc neuvidíte, ale když je mám takhle na prstech, tak vidět jsou. Ale je to taková opravdu lehká pigmentace, což zase u tvářenky nevadí podle mě, aspoň se to nepřežene. Tak, políčko číslo 21. Jsou tady tyhle ty zajímavé stíny, oni jsou takhle vypouklé, je na nich napsané Virtual Eyeshadow a je to teda odstín 010 a nejsou teda na českém e-shopu, našla jsem je na německém za asi zhruba 70 korun a vevnitř vypadají takhle, mají takové zajímavé zbarvení holografické a podle mě hází strašně zajímavé odlesky. Je to takové něco mezi hnědou a zároveň jak maskapana nebo unicorn. Vypadá to fakt zajímavé, už se těším, až s tím vyzkouším nějaké líčení a ta krabička mi přijde taky super. Polička číslo 22 je tady k tenhle ten roller. Je to takový olejček, asi myslím. Nardy. Ale nemá žádnou extra vůni, ale na té ruce je takový hodný, takže já si myslím, že taková výživa na rty do kabelky to bude super. A je to teda 0,20, i když tady tenhle sen je bezbarvý a i
takovou možná úplně lehoulince nasladlou vůní. No a už se pomalu blížíme do finále. Ukážu vám takhle rozebraný kalendář a 23. Že by to byla jakoby další tvářenka? Je tam těch tvářenek kolik? Hodně už, že? A píšou tady mid-glow efekt. Takže odstín a dědice tam nepíše. Ale ona má perníčka! Koukejte. To je tvářenka s perníčkem, tak ta je roztomilá. Voní zase úplně tak mega sladce. A to už má dobrý pigment. Tady tahle sta. Tak ta už mi přijde lepší než ta paletka a hází zase takový roztomilý odstín. Kouknu ještě na cenu, jestli ji teda najdu. No na to trošku vypadá, jestli oni nedávali do těch adventních kalendářů limitky. Protože hledám i na německém e-shopu a není. Ale tak jdeme tomu, že třeba průměrná cena těch 90 korun jako za tam tu předchozí. A ukážu vám ještě jednou, tohle mi přijde fakt roztomilá. Takže 23, pěkná. A už jsme teda na úplně brutální částce oproti tomu, za kolik ten kalendář jde pořídit. Jsem zvědavá, co na to řeknete. No a poslední čtvereček, tak tamhle je tady tahle ta voňavka nebo nějaký vánoční sprej, který má takovou sladkou a straš... On má třpitky! Jo, takhle! Tak to je sprej na tělo se třpitkama. Já nevím, jestli to takhle uvidíte. Ale vypadá to asi jak takhle a má 30 ml, takže můžete se na Vánoce třpitit. No a u spreje už asi nemá cenu hledat cenu. To je prostě... ten tam určitě nebude. No takže takhle vypadá ten adventní kalendář. Já si myslím, že za to, že se prodával za 699 korun, nebo prodával, tak ta cena je naprosto pecká, protože s čítáním jsem se dostala na cenu 1900. Takže myslím si, že je opravdu ten kalendář hodnotný, že vám udělá radost. No a dejte mi vědět do komentářů, jak se vám unboxing tady k tohle videa líbil, jaký produkt byste třeba chtěli vyzkoušet, nebo který vás nejvíce zaujal, no a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, já vám přeju krásný den a ahoj!